Hola amigos, dneska si to s Peke Peke náramně užíváme, je to úžasný. První zastávka po 70 kilometrech a Peke Peke jede jako za mlada. Moc jí nehoním, jedeme tak lehce, okolo 50-60, je to pěkná silnice a docela si to oba užíváme. Je to naše poslední cesta s Peke Peke. Všechny vás vítám u sledování videa Rozloučení s Peke Peke. Tahle cedule 80 km v hodině, ta se nás netýká se snad žádný motorky. Se regrese ahí de Montería. Tak to vidíte, nás Peke Peke předjeli osel. Jenom jsem zastavil na jídlo a hned chtějí Peke Peke koupit, takže já myslím, že nebude problém jí prodat, bude problém asi jenom s cenou. Viděli jste sami, že kdekoliv z Peke Peke zastavím, tak je o ní hrozný zájem. Paní říkala, kdybych měla peníze, tak já bych si ji okamžitě koupila. Uvidíme, jaká bude realita, až dojedeme do města. Město se jmenuje Montería a zkusíme tam Peke Peke prodat. A uvidíme, jak snadný nebo složitý to bude. Tady v Kolumbii jsou při velkých silnicích patníky, na nich jsou napsaný kilometry, takže kilometrovníky. A celou dobu ten kilometr je strašně dlouhá vzdálenost a vůbec to neubíhá. Poslední tanec 100 kilometrový z Peke Peke se mi zdá, že to je hrozná rychlost. Že ty kilometry ubíhají neuvěřitelně rychle. Už jsme na 63. Nějaký pán mi naznačil, že mám něco s řetězem, tak jsem tady zastavil a zastavil tady u mě klučina a už nabízí moji motorku svýmu kamarádovi. Tak uvidíme. Problém je, že řetěz je zase vytahaný a to dělá to, že to zadní ozubený kolo prostě neběhá tak, jak má a vytahává řetěz. Já jsem ho za svoji cestu rovnal tak 4krát a už potřebuje zase natáhnout. Naposledy jdu Peke Peke natankovat, nebudu to přehánět, zbývá asi 20 km, tak tam dám polovinu nádrže, to je na 100 km a uvidím. Všechno tuhle bagáž musím odstrojit, protože nádrž je pod sedlem a to musím odklopit, takže tohle všechno půjde dolů, jako vždycky. Nakonec se mi Peke Peke zželelo a dal jsem jí plnou nádrž. Ze sentimentu, já vím, že to neprojedu, aby Peke Peke měla dobrý pocit z toho, že jsme byli spolu. Postupně, čím se blíží městu Montería, což je náš cíl, tak jdu pomalejc a pomalejc, abych tam nedojel. Jindy jsem pospíchal a ke konci cesty jsem přidával a Peke Peke jsem honil, abych už to měl za sebou. A teď ubírám a jedu míň a ta vzdálenost je furt stejná. A zbývá mi posledních necelých 20 km z Peke Peke. Ale ještě někde předtím se zastavím na sladký zákusek a Coca-Colu. Jsme z Peke Peke ve městě Montería a je to takový divný město. Vlastně celý vypadá takhle, to je úplně jedno, kde jste. Celý vypadá takhle, nízký budovy, nemá to žádný centrum, i když jsem ubytovaný teoreticky v centru, tak to vypadá celý město takhle. A je to skoro půlmilionový město, ohromný. Protože dneska je neděle, tak zítra v pondělí by měli otevřít obchody s motorkama z druhé ruky. Tak jsem zvědavý, co mi řeknou na Peke Peke a jak to všechno dopadne. Já se jdu teď někam najíst, protože je 5 hodin, přijel jsem, osprchoval jsem se a vyrazil jsem někam do města a vůbec nevím kam, protože jedna ulice je stejná jako druhá. Tady jediný označení ulice je taky podle čísel, to je takový dobrý na orientaci. Montería je hodně nezvyklý město, takový, míchá se tu luxus Latinské Ameriky s nějakou chudobou a všechno to je dohromady úplně promíchaný. Stojí to vedle sebe, jak jsem řekl, nemá to ani historický centrum. Má to tenhle Callejón, což je vlastně nábřeží u téhle řeky. Takže jsem si nevybral dobře. Tohle je zrovna město, kde nemá centralizovaný obchody. To znamená, že jeden výkup motorek je na jednom místě a druhý výkup motorek je na druhé straně města. Takže to budu muset celý asi zítra objíždět a složitě hledat. A navíc je dneska neděle večer a nesehnal jsem ani otevřenou restauraci. Tohle je zavřený město, úplně zavřený, zabarikádovaný město. Našel jsem jeden jediný krám, kde jsem si koupil šunku a nějaký slaný sušenky k tomu, abych se vůbec dneska najedl. Dneska ráno mě v tomhle chaosu čeká najít výkupny motocyklů. Asi budu muset zjistit i autobusy do Bogoty. Než se Peke Peke pokusím prodat, tak jsem jí jel umýt.
a kam jinam než k řece. Všichni mě posílali, to musíš k řece, to musíš u řeky to dělat. Tady i auta se mejou u řeky. Za pár korun, stojí to asi 20 korun, mi umejou peke. Ta bude ale vypadat k světu. Takhle špinavou vodou to umej. Ta bude nádherná. Abyste mohli umýt spodek, tak to musíte nacouvat na kameny. Trošku se bojím, že touhle špinavou hnědou vodou bude peke špinavější než byla. Doufám, že to nějak vyleští kluk, nebo já nevím. Lidi tady jsou neuvěřitelný kšeftaři. Jen jsem se zmínil, ať ji umějí pořádně, hlavně od oleje dole od řetězu, že ji chci prodat. Okamžitě sem přijde nějaký člověk, který se na ní jede podívat. Nahoře nade mnou je lenochod. Běhají tady leguáni a prej sem chodí i skupinka 10 opic. Klobouk dolů, jak ten kluk dokázal špinavou vodou umít peke. Dostali dyško a teď mě čeká první handrkování o cenu peke. Je to tady, jsem v Almasenu a začíná se smlouvání, je to ošklivý, nepříjemný, dělají jako, že to vlastně nechtějí a tak, a pak se ptají teda za kolik, a pak to zase nechtějí, a pak se ptají znova za kolik. Je to ta ošklivá chvíle, kdy vlastníte motorku. Tady nabízejí 2,5 a já chci 3,5, takže ještě se jdem podívat někam jinam. Všichni říkají, jak je to skvělá motorka a zatím teda mi nabízejí tak polovinu ceny, co bych si představoval. Jezdím prodejnu od prodejny a ptám se, za kolik mi to dají. A už to dělám tak, že jim neříkám, za kolik to chci prodat. Už jim říkám, nabídněte mi cenu a já si vyberu. Tak to vypadá, že peke zůstane v tomhle Almasenu a že si ji tady koupí pán. Přestalo mě bavit tady objíždět Almaseny a smlouvat o nějakých 500 korun nahoru a 1000 korun dolů a já nevím co všechno a dohodovat se tady. Pán tady byl hrozně příjemný, vyřešili jsme to docela rychle, je to super. Doufám, že peníze budou platný a doufám, že mi je dá teď. 3krát sláva a hurá peke, protože to, co zažila s náma, jen tak už asi nezažije. Bude jezdit tady po městě pro rohlíky, pro mlíko a odpočine si ve svém důchodu. Urazili jsme s ní přesně 3604 kilometry. Za peke jsem obdržel takovýhle balík špinavých bezcenných bankovek po 20. Mělo by to být 2,5 milionu. Divný na tom všem je, že se nikdo nebyl projet na peke, nikdo se na ní nepodíval, dali mi nějaký šmudlaný peníze, já doufám, že jsou praví. A vlastně nikdo se o tu peke pořádně nezajímal, jenom se na ní podívali a říkali, hele, ta je dobrá. Všichni říkali, ta je dobrá už od pohledu, to prostě poznají. Ale jak je to možný, že se na ní nikdo nebyl projet? Nikdo ji nenastartoval? Nikdo s ní nic nedělal? To je divný, co? Udělejte pápá peke a peke udělá pápá vám a vyrážíme za novým dobrodružstvím. Moje první kroky hned směřovaly samozřejmě do banky, aby mi řekli, jestli ty peníze jsou pravý, protože byly tak špinavý, že nešli ani spočítat. Paní jenom tak lehce zhlídla balíček a říkala, jo, že jsou praví, tak snad to dopadlo dobře, snad všechno v pořádku. Nakolik nás ta sranda z peke vyšla? Vyšla mě na 7 000 plus benzín za měsíc a půl na motorce v Kolumbii bez řidičáku. A protože s náma peke byla měsíc a půl, na ní zavzpomínáme, jak se sluší a patří. Nakonec jsem si vybral tuhle Yamahu. Je to Krypton, má úplně nový pneumatiky, deskičky jsou špatný, ale jinak vypadá úplně jak nová. Nic se nehejbe, nikde nemá žádnou vůli. A je to nádherný stroj teda, doufám, že mi udělá radost. Ale stojí skoro 4 miliony. Kluk mi tady z nějakého rezavýho vingle dělá stoja na batoh. To bude vypadat úplně hrozně. Taková hezká motorka, takový kus rezavý tyček, s kterými to dělá. Teď odbočte vlevo a potom Je tak pomalu na takovém stroji a vlastně mám čas se kochat i krajinou, nejenom tou silnicí a jízdou.
Zatím si ze mě dělají srandu, chtěli vidět jenom pas a zatím to jde úplně všechno dobře. Tak jsem slíbil, že si uděláme společnou fotku. Slyšíte ten nádherný zvuk? Jak byste ji pokřtili? To je kráska. Já bych ji pokřtil Peke Peke. Na počest motorů v Amazony. Natankoval jsem plnou nádrž a stálo mi to úplně stejně jako ty vajíčka ke snídani, takže nějakých 50 korun. Ujel jsem 150 km a 3,5 litru si to sežralo. Já jsem chtěl teda původně Hondu, nechci to před ní moc říkat, ale když Valentino Rossi dokázal přejít na Yamahu, tak já to dokážu tak 300 km. Ale převýšení, vystoupali jsme 4,5 tisíce metrů nahoru a sklesali 5,5 tisíc metrů. Jsem v hotelu, který nemá parkovací místa, ale vyřešili to se mnou tak, že mi motorku na noc zavřeli tady do krámu a teď ji tady zabarikádovali, aby ji nikdo neukradl. Když přestalo pršet, tak jsem vyrazil. Jsem na cestě přes 2 hodiny a urazil jsem 20 kilometrů. Úplná morda. Staveniště za staveništěm, sesovy půdy za sesovama půdy, po mokrým bahně, za kamionama, ještě jsem motorka. Tuhle nádhernou silnici v horách mám celou pro sebe. A má to spoustu kamínků, vede to do kopce a fakt jedu asi 15 km za hodinu a celá motorka se třese. Terénní auto mi říkalo 5 hodin, 80 km 90. Jsem tady nahoře na nejvyšším bodě a začalo pršet a prší a mám to ještě 5 nebo 6 hodin. Tady z Peke Peke jedeme už přes 2 hodiny deštěm po takovýhle silnici. Mokrý, kluský kameny, bahno. I tohle skončí, strašně mě už bolej záda. Mokrej, zmrzlej, ještě jsme se stoupili trošku níž a není tady taková zima, je tady zima, ale ne taková, jako byla nahoře. Je to až neuvěřitelný, když se podívám na pohoří za mnou, že jsem to byl schopný ujet s takovouhle kráskou. Abych snad jako do tmy to mohl stihnout jen tak. Červený, věhlasný bahno, který klouže úplně ze všeho nejvíc. Odhadem máme z Peke Peke takových 40 km za sebou, necelá hodinka jízdy. Snažím se udržovat rychlost v zatáčkách okolo 40 a na rovince okolo 55, nehoním to, koukám se, jedu v klidu, protože já taky nechci tankovat. Já když půjdu tankovat, tak všechno tohle musím odstrojit, to je práce na 10 minut, odklopit sedátko, natankovat a zase 10 minut to dávat nahoru, takže se mi to moc nechce, Peke Peke nehoním, kochám se krajinou a jsem za to odměněnej krásnýma výhledama. Peke Peke si trošku odpočine, trošku se schladí a dá si voraz. Já se najím, taky si dám voraz. Neměl jsem ani kapku v nádrži, vyšlo to úplně přesně. Celou dobu bylo miliony benzínek, jenomže pak jsem najel na dálnici a jednou benzínky nebyly. Takže teď jsem na řadě já. Tady je nějaká vyhlídka. Jo, to je paráda. Mám štěstí, že jsem si vybral lehkou motorku, která váží necelých 100 kg, což je lehký na motorku. Má dobrý pneumatiky, což jsem taky udělal strašně dobře. Je to prostě Yamaha, je to Japonec. Tak já jsem poprvé spadl, Peke Peke mi ujela, uklouzlo mi to. Právě si mi chválil, jak se chová dobře, nevím, jestli jsem najel na kámen nebo co. Pán mě předjel, ale slyšel tu ránu, tak se vrátil. A tohle bylo poprvé, co mi to ujelo, ale úplně nevím na čem. Prostě to musel být nějaký volný kameny a najednou jsem byl na zemi. Srovnají zrcátka, tady se mi hýbe ozubený kolo, natáhnul řetěz. A krom toho, že mi Peke Peke spadla, když jsem ji měl na stojanu, jsem ale blbej. A krom toho, že mi vlítla včela do helmy, a krom toho, že tady každou chvilku jsou cedule bacha krokodýly, bacha jaguáři, oni to teda asi budou pumy, ale bacha kočky, tak cesta je docela taková nudná dneska. Peke Peke i s helmou nechávám zaparkovaný tady u takový paní. Sehnal jsem tady benzínku, pán to prodává v petláhlích.
tak zjišťujeme, kolik se mi tam vejde. Tak já bych typoval 3 litry. Je to 4000 metrů a podívejte se, jak je to v 1000 metrech. Jaká tam asi bude zima, co tam bude za maraz. Zavírka, potřebuji se dostat na druhou stranu hor přes údolí, kde vede nádherná, pěkná silnice. Abych vám ukázal, jak vypadá motorka za tu chvilku. Je to bahno, který neuvěřitelně klouže. Viděl jsem motorku, která spadla přede mnou. Chlapi jeli krokem, klouzalo jim to a to měli velký terénní motorky. Teď mě čeká tenhle sráz dolů s takovýma špinavýma pneumatikama. Ono se to na videu nezdá, ale to je strašný krpál a s bahnem, který mám na nohách, jsem se málem neudržel a spadl jsem. Podívejte se, jak vypadám. To jsem jel kilometr a vrátil jsem se. To nemělo cenu. Bohužel snažil jsem se. Chtěl jsem, moc jsem chtěl. Až jsem si říkal, že jsem idiot, že tam jedu a pak jsem to musel obrátit. Všichni mi tady raději, co mám dělat a říkají, všechno, co jsem měl naplánovaný, můžu zahodit a musím se začít dívat do mapy a začít plánovat znova. Z Peke Peke se právě šplháme do 4000 hor, měli jsme se přiblížit 4000 metrům nad mořem. A ty jsme asi ve dvou a vypadá to tady takhle. Vzal jsem benzín, ale Peke Peke vůbec nedělá dobře. Jsme ve výšce asi 3500 metrů a Peke Peke nejede. Musím jít na dvojku a prská a netáhne a je to strašný chudíra malá. Tak se soustředím na to, abych Peke Peke neublížil. Nechávám jí teď odpočívat. Že jsem si vůbec nevšiml, že jsme dneska překročili bájnou hranici 1000 kilometrů. Máme tam 1100 kilometrů na Peke Peke ujetý tady v Kolumbii. Poslední hodiny byly jak z hororu. Já jsem vyjel do 4000 metrů, scháněl jsem hotel podle seznamu. První 2 hotely vůbec neexistovaly a 3. hotel měl obsazeno. Takže jsem to celý musel sjet, Bůh ví, kde jsem teďkon, v jaký vejšce. Zase nadmořský, já nevím, kolik jsem si jel, asi 2 nebo 3000 metrů dolů. Já mám hrozný strach z toho stoupáku, je to 20 kilometrů, kdy vystoupáte 2500 metrů. A pak teda ještě o nějakých 600 vejš, ale to už je až dál. Mám z toho fakt velký strach, i když nahoru jezdí cyklisti. Prostě včera jsem natankoval nějaký špatný benzín a Peke Peke netáhne. Se tady sešli my motorkáři, protože já taky patřím do klubu. Tamhle jsou kluci s terénníma motorkama, říkali, že to nemá cenu vůbec. Tady ty kluci přijeli, nevím odkud. Jak to Peke Peke sluší vedle takových ošklivých motorek. Asfaltová silnice nám skončila a z Peke Peke tady válčíme se štěrkem, který je docela volný, zadní kolo plave. Naučil jsem se nebrzdit zadní brzdou, protože to by mě ulítlo. A čeká nás asi 70 km po takovéhle cestě a budeme šplhat přes údolí a hory. Je to docela těžký s navigací, protože tady je samá polní cesta a musím dávat hodně pozor, kudy mám jet. Máme za sebou z Peke Peke takových 10-15 km a musím říct, že zatím je to nejtěžší zkouška, co jsem jako kdy tady jel. Tady to vypadá dobře, tady jsem mohl zastavit, ale ve sjezdech, po skále, dole v Dělíku je vždycky bahno a strašně to klouže a jsem úplně vyřízený. Ta cesta je tak obtížná, že vůbec nemám čas se koukat na krajinu a přitom je nádherná. Já nevím, kolik mi zbývá, jestli jsem dělal 25 a 20 kilometrů. 30 to nebude. A chybí mi dalších 40. Začínám vršit chyby a proto jsem se tady zastavil a trošku jsem se osvěžil, nechám Peke Peke vydechnout. Snad to bude lepší, ale já to nechci zakřiknout. Teď se ta silnice docela zlepšila. Už jenom klouže, nejsou to ty krpály nahoru a dolů po těch skalách a potom bahně. Hurá, asfalt dosažen. Tahle cesta teda byla nejhorší, co jsem kdy zažil. Byla to nejtěžší zkouška pro mě i pro Peke Peke. To byly takový krpály dolů nebo nahoru, že když jste se koukal dolů, tak jste ten krpál ani neviděl, kde končí nebo kam jedete vlastně. Bylo to neuvěřitelný, strašně těžký pro mě. Musím Peke Peke pochválit, protože teď nás čeká ještě pár kilometrů asfaltu a měli bychom být na místě. Dojel jsem ještě za světla a teď musím Peke Peke dostat přes tenhle ten schod. Tady do té chodby je zaparkovaná hezky pod střechou a já tu mám i bazén. Na lidech je vidět, jaký jsou to krpály dolů.
Abych vám ukázal terén, který tady je a který s Peke musíme podstoupit, tak je to takováhle škvára a je to docela krpál dolů. Něco podobného, jako jsme měli včera. A musím říct, že za takovou chvilku, nevím, kolik jsem urazil, musím se pát do mapy. Jsem úplně vyřízený a Peke má rozžavený brzdy. Já jsem se zase ztratil, takže jel jsem podle rad místních. Jo, je dolů a tam se drž doleva, nebo někdo říkal doprava. Tak si říkal, že vždycky vyberu tu nejhezčí cestu a pojedu tou nejhezčí cestou a podle mapy já jsem se zase ztratil. Musím se vrátit a zkusím najít nějakou jinou cestu. Abyste věděli, mezi kterýma cestama se rozhoduju. Peke dostala nový šroub z Hondy. Taky to moc nesmím říkat, ale pasuje tam, tak je to nejdůležitější. Ještě Peke umejme a bude připravená na další dobrodružství. Vypadá to, že jsme dotáhli zadní kolo a brzda zadní se přestala kousat, tak snad to bude v pořádku. Vyměnili jsme olej, ale co je překvapení, tak ač vůbec nekouří, tak z Peke vyteklo strašně málo oleje, takže asi bude žrát olej. Vyměnil jsem to po 1500 km. Co je na Kolumbii zvláštní a zajímavý je to, že před 10 minutama jste skoro ve 2000 a je vám zima a za 10 minut jste ve 400 metrech nadmořské výšky a panuje tady neuvěřitelný vedro. Neujel jsem ani 300 metrů po terénu a takhle skončila motorka. Nešlo to ani zabrzdit, šlo to zpátky, prostě já jsem to nemohl vyjet ani na jedničku. Tamhle někdo zastavil a jde mi to pomoct zvednout. Začalo klouzat zpátky a nemohl jsem to udržet, brzdy vůbec nefungovaly, to byl strašný kopec nahoru a všude bylo bahno, takže to jelo i se zataženýma brzdama. Nemohl jsem to udržet, tak jsem to jenom položil na zem, aby mi to neujelo, aby mi to někam nespadlo do příkopu. Kluk mi řekl, že jedu blbě. Posílaj mě teď tudy. Ale teď mě tady zastavil jeden pán a říká, hele, s tou motorkou to nedáš. Chci vám jen ukázat, jak vypadá lepší cesta. Kdyby jsem přijel o 5 minut dřív do téhle vesnice, tak jsem nemusel být durch. Nepřestalo pršet a já jsem durch mokrej. A ta druhá špatná a daleko horší je, že musím překročit řeku. A protože prší, tak bude rozvodněna. Tohle je malá motorka, všichni říkají, že je úžasná. Já se jí bojím někde nechat, protože kdekoliv ji nechám, taky každý chce koupit. Ale furt je to malá motorka. Pojedem brodit řeku. Stalo se to, před čím mě všichni varovali. Nestihl jsem to, proud řeky vzrostl kvůli dešťům a tohle nikdo nepřekročí. Pán, co je tady se mnou, co říkal, že tady na mě dole počká, aby mi to ukázal, říká, že normálně, když je málo vody a voda je čistá a průzračná, takže to podtrhává motorku. A tohleto, že není absolutně možný projet motorkou. Teď je to na Peke asi dost, protože úplně neuvěřitelně topí, je zahřátá. Vylítli jsme ten kopec na jedničku, na dvojku, to, co jsme sjeli dolů, tak jsme vyjeli nahoru zpátky do prvního města. Budu ještě pokračovat dál, ale musím jí nechat teda chvíli odpočinout. Bylo to nějakých necelých 100 km, tak jsem si říkal super. To bude den odpočinkový den, to je tak akorát. Vůbec mě ani nenapadlo, že vlastně nedojedu. V 5 kilometrech je skoro 600 metrů převýšení. To znamená 12% svah. U nás už by to bylo nebezpečný, kdyby to bylo 12% na silnici a tady je to v terénu, přes kameny a ještě je to průměr, to znamená, že to je daleko prudší, pak se to trošku zvolní, pak je to prudší, zvolní se to a takhle jsme pokračovali 5 km dolů, tam jsme to obrátili a 5 km nahoru. Peke byla neuvěřitelně zahřátá, topila tak, že jsem to cítil na nohách a byl to pro nás pro oba teda krutej boj. A tohle se stane, když pochválím cestu. Tak se obávám, že jsem dojel. V těchto kalužích jsou strašný balvany. A kdyby to bylo jenom bahno a louže, tak je to ještě dobrý, ale v těch balvanech Peke nemá vůbec žádnou šanci. Jel jeden kopec, který byl od bahna a Peke ani na jedničku to nemohla vyjet. Musel jsem jí pomáhat, takže si nevím představit, jak to pojedu dolů. Stalo se to, co jsem si myslel, tady mi to ujelo a Peke jsem položil. Je to bahno, klouže to tak, že se neudržím na nohách ani já. Musím jí dopravit, je to pár metrů ještě dolů, ale já vám ukážu, jak vypadají pneumatiky. Cesty nahoru si užívám já, trpí Peke, tak
cesty dolů si užívá Peke Peke, protože odpočívá motor a trpím já. Celou cestu dolů jsem přemýšlel, co vlastně teda udělám. Abyste viděli, tohle je ta nejlepší cesta, co tady v okolí je. A tamhle vyprošťujou traktorem nákladák. A tady všichni čekáme, až ho vyprostějí. Takhle to tady chodí. To je ta nejlepší cesta, co vede od sem. To už jsem projel včera, když jsem jel sem. Teď tady chlapi přivazují ocelový lano okolo mostu, aby vyprostili tyhle dva kamiony, které zůstaly u vás. Mě nechali projet, aby jednou víc zapršelo a všechno se změní. Všechno vypadá úplně jinak. Tam, kde jste včera projeli, máte dneska problém. Takže tady dole jsou nějaký čepy, který nejdřív se pokusíme utáhnout, tak když to nepůjde a motorka by byla moc tvrdá, to pérování, tak budeme muset koupit nový. Já bych byl radši proto, aby se to koupilo nový, protože on, když to moc utáhne, tak prý zůstane tvrdý pérování, takže uvidíme, co se s tím dá dělat. To vypadá dobře, kluk to utáhl. Malinko vůle tam je, ale malinko. A než bych tady někde scháněl a celý to vyměňoval, zkusím, jak dlouho to vydrží takhle utáhnutý a vyměnit to můžu vždycky. Silnice zpátky do Baričary je tak super postavená a hlavně je bez děr, že si to s Peke Peke neuvěřitelně užíváme. Jednak jsou tady krásné výhledy a jednak Peke Peke všechno dává na 4, všechny zatáčky ve 40. Peke Peke jsme vyrazili na dlouhou cestu přes 300 km, ale myslím, že ji nedojedeme celou, to nevadí. Rozdělíme se to na 2 dny, ale chci říct, Peke Peke se chová úplně nádherně na silnici. Jako fakt jsem z toho nadšenej, užíváme si to, myslím, že oba. Cestování na motorce v Kolumbii je fakt nádherná záležitost, protože urazíte třeba 50 km, jste u jiný řeky a jste u jiného kanionu. Na Peke Peke máme další milník, překročili jsme 2000 km. Sklesali jsme do 100-metrové nadmořské výšky a už jsme zase v tropech. Koukal jsem na mapu a ke Karibiku, to máme necelých 500 km. Se z Peke Peke zase škrábeme do nějakých svahů. Jsme asi 1100 metrů vysoko a ještě máme ujet převýšení přes kilometr, asi na 6 kilometrech. Vždycky tak po půl hodince se z Peke Peke zastavíme, ona si odpočine. Nechal jsem Peke Peke zaparkovanou tady pod stromem ve stínu. A on tady takovýho hlídače. Nejdřív jsem byl u kluků, který mi úplně zadarmo natáhli řetěz a trošku srovnali zadní kolo. Ale říkali, že tam mám problém, že je špatně nasazená guma, takže mě poslali tady za panem opravářem. Kluci mi popřáli šťastnou cestu a nic nechtěli. Zadní pneumatika je v pořádku a teď se ještě podíváme na přední. Klučina mi to udělal všechno zadarmo. Ani sám to nenahrával, přišel pán s kafem, tak jsem jim koupil všem kafe a mám zase udělaný tyhle věci. Lidi jsou tady hrozně příjemní. Jsme tady jeli ve všední den, tak ten provoz je mnohonásobně větší. Tohle to jsou okolo tržnice, volné silnice. Z Peke Peke se zase šplháme do hor, musíme překročit tohle pohoří a zatímco v Okaně, ve městě, odkud jsme vyjeli, furt svítí sluníčko, tak tady už zase prší. Ale tady v Kolumbii padají na silnici kameny jeden za druhým a právě při dešti. Všechny sesové půdy se konají před dešti a silnice vypadají úplně otřesně. Jsme si jeli z Peke Peke z hor, tak přestalo pršet a jeli jsme po dálnici furt a celý den nic se nedělo, tak jsem si říkal, že ještě k moři nedojedem, že ještě Karibik musí počkat a odbočil jsem do takovéhle krásné krajiny, kde jsou aspoň takový malý kopce. Dneska poprvé budu spát z Peke Peke v jedné místnosti, protože není jinde místo. Peke Peke strašně vrní a brní a po hodině přestanete cítit konečky prstů a po další hodině přestanete cítit nohy, takže ani nevíte, jestli stojíte na brzdě nebo ne. Peke Peke jsme se vyšplhali zase do 1000metrové výšky a budeme pokračovat ještě dál. A už je tu dýchatelno. Jsou tady zase indiáni. Tak. Tak už jsme z Peke Peke zase v nížině a pokračujeme ke Karibiku. Bylo to úžasné místo, který jsem nečekal, že bude tak nádherný. Jedno z nejkrásnějších v Kolumbii. Jsme v poušti. Bojuju se strašným větrem, motorka je nakloněná
Je to boční vítr a když potkám kamion, tak dostanu takovou facku od větru, že se sotva udržím na motorce. S Peke Peke jsme skončili v takovém levném hotelu. Je docela hrozný, ale je na tomhle roleta. To jsou takový ty vlnky na tom povrchu. Vy si myslíte, že se motorka rozkočí na milion šroubků. Dá se na tom jet tak 30 km v hodině a celá motorka skáče jak nadmutá koza. Právě jsme projeli vesnicí Malé Vraždičky a další vesnice se jmenuje Mrtvola. Takže nevím, jestli jsem si vybral správnou cestu, ale zatím je tu asfalt, zatím se jde hrozně hezky. Konečně po strastiplné cestě, po hrozném počasí, po šílených silnicích dorážíme do vysněného Karibiku. Azurové barvy Karibiku. A jsme u Karibiku. Vážení přátelé, dostali jsme se na pláže Karibského moře. Po tolika dnech, po cestě plnýho bláta, kamení, štěrku, kopců nahoru, kopců dolů, po utrpení na rovinkách, které jsou v nížině a horku, po všech rozmarech počasí, které jsme potkali cestou, ať už déšť, horko, vítr, jsme na místě. Jsme na pobřeží Karibského moře. Jedem přes 100 km podél pobřeží do města Santa Marta. Už řadu kilometrů čekám na nějakou krásnou vyhlídku na Karibské moře, abych s váma a s Peke Peke mohl oslavit 3000 km na motorce. Tady odtahujou motorku. No jo, není to Yamaha. Za průšvih z Peke Peke, protože tady platí takový pravidlo, že poslední číslo na SPZ nesmí nějaký den vyjet na silnici. A to je zrovna dneska. Jen jsem se zmínil, že chci prodat Peke Peke za týden a všichni mi tady říkali, to neprodáš, to je drahý, ne, to nepůjde. A už tu mám 3 zájemce. Dnešní jízdou naposledy se rozloučíme s Karibikem, překročíme řeku Magdalénu a odbočíme směrem do vnitrozemí. Mně se zdá, že jedu strašně pomalu, to jsem docela jel, zastavoval jsem se asi na 2 místech, jenom abych udělal nějaký záběry. Mně se zdá, že ta průměrná rychlost je fakt 30 km za hodinu a můžu to točit jak chci a více nedostanu. Mám takový násyp, který tady vede a fouká tu strašný vítr, motorka je nakloněná a dostávám strašný rány. Kdyby to byl vítr z jednoho směru, ale to jsou porivy větru a z druhé strany to vždycky schytám od kamionu, takže balancu na té motorce, jak se dá, je to hrozně nepříjemná cesta. Peke Peke nám začala ztrácet olej a vypadá, že je to na opravu. Budou to nějaký výměna písních kroužků, ale já už to dělat nebudu, protože my budeme s Peke Peke už jenom pár dní spolu. Teď jsem dolejval, chybělo tam půl litru a to je docela dost na to, že se tam vejde necelý litr. To budu muset hlídat a už to prodám asi s touhle chybou, nebudu opravovat. Kdyby to bylo moje, tak si ji vypiplám, to si pište, ale když už je to na pár dní, tak to nemá cenu. To byly zážitky z Peke Peke, co? Teď si musím vzít batoh na záda a jdem pokračovat. Tohle video skončilo, jestli se vám líbilo, dejte like, dejte si odběr, jestli ještě nemáte a uvidíme se u příštího dobrodružství.